Dobrý den, dámy a pánové, no a dneska zjistíme, jestli dokáže Akinátor najít Syra Jakariho, neboli mě. Tak jdeme na to. Co to je? Charakter, objekt nebo zvíře? Charakter? Dělá tvoje postava videa o hrách. Okej, to už je docela blízko, dáme ano. Je tvoje postava blondětá? To je diskutabilní. Možná. Je tvoje postava známa, protože brečela? Ne. Je ze Slovenska, ty vogou, je blízko. Patří tvoje postava do League of Legends? Ne. Je to Roblox gamer? Natočil jsem jedno video z Robloxu, to se možná počítá. Žije v České republice? O, už je blízko, ano. Hraje GTA 5 online? Ne. Chodí pořád do školy? Ano. Už to má. Ne? Ne, zaseknul se. Má tvoje postava více jak 400 000 odběratelů? Ano. Je tvoje postava poník? Ne. Je to rybář? Okej, ano. Na tu nejlepší otázku tu uhlad, výborně. Našel mě. No, to je všechno, dejte like, na shledanou.